Takže čau lidi, dneska budeme dělat Sisi a když se já podívám do krabice, tak on se nemůže dívat do krabice a pak řekne ten druhej. No prostě děláme slimovou challenge Mystery Box a jdeme na to. A toto je, když tak... Ananasím a to je kaktusím. A potom dole v komentářích můžete potom posadit na konci videa, kdo je lepší, kdo má lepší slez. Takže jdeme na to. Tak, podívej se, co tam máš. Tak, já bych chtěl to vyměnit. Takže beru si taky vyměnit. Beru si tady ten. Tak a teďko jdu já. Tak můžeš. Já bych sem chtěla tvoje. Teda moje. Tvoje? Dobře, tak tady máš. Mít. Jo, já mám tebe a glu. No já nechci. A když tam nebude, a ještě upozorním, že když tam nic nebude, kuličky byly blbý, takový ty plišový, ale byly lepší tady takovýhle ty kuličky. Takže vybírá moje ségra. Moje. Nechci to vyměnit. Co? Nechci to vyměnit. Takže budu stříbrný lepidlo! Já mám taky! A ty toho máš mý? Já to mám mý. Já toho mám. Já tam nic nemám. Ale tam mám. To je náhoda, že tu máme stejný. Náhoda, co? Tak jo. Tak to je. Tvoje. Já chci, ty chceš moje? Tak a počkej, počkej. Tak a pojď. Což já mám tady tuto? Jo. Ty yes. Máš zlatý lepidlo. Yes. Yes. Tak. Tvoje. Asi z čeho dělat sliz, protože moje ségra má jakoby takový ty barevný lepidla, ale nevím, jestli to z nich půjde, když nemá ta lepidlo, ale může mít ještě lepidlo, může se ty věci opakovat. Takže jedu já. Bych se chtěla tvoje. Tak bys chtěla moje. Jo, mamka, mám zase lepidlo. Ne. Ty máš jedinou barevnou. Jeden. Tak já si toho dám málo, protože už to je. Ty to moje. Oh, mám zelenou baru! A ty máš lepidlo. Tak a dej se to. Stačí. Chci to tvoje. Tak, co chceš? Tvoje. Já mám zlatý zbytky. Já mám zelený. Stačí. Já bych chtěl tomu.
jedeme poslední kolo. A chtěla by sem to tvoje. Mám červený zbytky! A já mám žluto! Tvoje. Bych tebou by jsem si vybral to tvoje. Chceš ti dát to tvoje? Já chci svoje. Mám stříbrný zbytky! Já mám žluto! Červený. Ale málo, jo? Já to budu mít za stropitku, ani jak červená barva, když se ráno zbudí. Stačí. To bude mít hezky. Tak. A my už bychom se mohli vrhnout na míchání. Mě tam už nedá. Máš aktivace. Oh, já to mám zelený. Co to je? Hodně dobrý. Třeba je to trochu juggly, prostě je to na posilování. A tady je moje nádhera. Já tam mám modrý, červený, bílý, zlatý, různý ještě zbytky. A mám tam zelenou, chudinka. Ukáž v ruce. Můžu šáhnout. Máš to tak.